Ahoj, Bene. Ty vezeš na letiště senu. Ahoj, malá Roky. Ale ne. Pospěš si, Franku. Ben hoří. Dávej pozor, Billy. Ach, ne. Máš vyfouklé pneumatiky. Teda, ty máš spoustu rukou. To lechtá. Frank potřebuje tvoji pomoc, supernákladňáku. Na letišti je požár, ale Frank se tam nedostane, protože má vyfouklá kola. Pomož nám, Billy. Tohle trvá moc dlouho, supernákladňáku. Budeš muset převzít jeho hasičské povinnosti. Ale ne. Musíš se přeměnit. Rychle. Super hasičské auto. Ať je na tebe Frank pyšný. Dobrá práce. Ale ne, Ben se zasekl. Pomož mu, super nákladňáku. Bene, vydrž. Následuj plameny, ty tě zavedou k Benovi. Opatrně, Jerry. Ben je v bezpečí, ale hořící vozík se řídí dolů. Jerry, budete muset sjet ze silnice. Ale ne, smyčka. Použij SN 3000. Ale ne, je uvězněný. Zvládli jsme to. A ty, můj kamaráde, potřebuješ myčku. Zbrusu nové pneumatiky, Franku. Výborně. Frank ti chce poděkovat, supernákladňáku. Wow, Roky, to je paráda. Krása. Tvému tátovi to tak krásně jde, malý Roky. Možná bys to měl taky zkusit. Pojď na to, malý Roky. To zvládneš. Ale ne, hoří. Plameny šlehají moc vysoko. Nedosáhneš tam, Roky. Musíme něco udělat. Napadá mě jediné auto, které nám dokáže pomoct. No. Zastavit, Karle. Máme pohotovost. Malý Roky měl na letišti nehodu a teď má potíže.
Tak, co se proměníš, Karle? Musíš vyletět nahoru za Rokym. Na tu. Existuje jediné vozidlo, které to dokáže. A to je super letadlo. Nevidím malého Rokyho, je tu všude kouř. Co uděláme, super nákladňáku? To je dobrý nápad. Proletíme kouřem a pokusíme se ho rozptýlit. Skvělá práce, super nákladňáku. Neboj se, malý Roky. Super nákladňák tě zachrání. Tvůj syn bude za chviličku v bezpečí. Slibuju, Roky. Super nákladňáku, co provedeme s tím ohněm? Jak ho uhasíme? Vodou? No jasně. Výborně. Oheň je uhašený. Dobrá práce, super nákladňáku. Zachránil si malého Rokyho a celé letiště před plameny. Že by se ti hodila sprcha, malý Roky. Pravda, si celý odsazí. Napadá tě řešení, super nákladňáku. Super, užij si koupel, malý Roky. Super nákladňák nás zase zachránil. Mějte se a na viděnou zase příště. Že jedeš doručovat dopisy? Jerry závodil s Marlin a měl autonehodu. Nejvyšší čas, super nákladňáku. Musíš zachránit Jerryho.
super náklaďáku. Musíš se přeměnit, abys dokázal vytáhnout Jerryho ze sněhu. Aha. Super nákladňáku, máš Jerryho zachraňovat. Aha. Dávej pozor na tu lampu, super nákladňáku. Potřebujeme SN 3000 a rychle. Pěkná záchranná akce, super nákladňáku. Dobrá práce, kamarádi. Jerry je konečně na svobodě. Jsi moc šikovný, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Tohle je tvůj nový vynález, který pomůže Benovi se zaléváním. Řídící panel nefunguje. Dávej pozor. Vrtule se zbláznili a odletěli pryč. Tome, Ben, utíkejte. Vypadá to, že někdo potřebuje tvoji pomoc, super nákladňáku. Tomu vynález se pokazil a teď na všechny útočí. Musíš mu pomoct, super nákladňáku. Tome, Bene, jeďte na opačnou stranu. Super nákladňáku, musíš se proměnit. Pohybují se moc rychle a mají namířeno přímo do města, super nákladňáku. Ten beton musí zůstat suchý, Billy. Dávej pozor, Billy. Super nákladňáku, musíš se zase proměnit a rychle. Kde pak je ten poslední? No jasně, tady je.
Použij SN3000. Promiň, Janisi. Dobrá práce, super nákladňáku. Teď je to mnohem bezpečnější. Mňam. Ben potřebuje tvoji pomoc, super nákladňáku. Někdo mu ukradl rajčata. Matildo, hledáš stopy, které by ti prozradily, kdo je ten zloděj? Super nákladák proskoumá jednu stranu a ty můžeš proskoumat tu druhou. Ty stopy vedou pryč z farmy? Super nákladáku, musíš se proměnit a následovat stopy. Podle těch stop budeme vědět, kudy jet. Matildo, vidíš něco? Ale ne, super nákladňáku. Stopy vedou do tvého domu. Krokomile, opravdu chceš super nákladňákovi pomoct se zaléváním kytek? Super nákladňáku, myslím, že Krokomil má něco za lubem. Ale ne, to jsou skvrny od rajčat. Super nákladňáku, tohle jsou plechovky s rajčaty z Benovy farmy. Myslím si, že to na tebe Krokomil nastražil. Ty skvrny mají úplně stejnou barvu jako ta skvrna od jahodových cupcakeů, kterou máš na tváři. Matilda si myslí, že jsi to byl ty. Mrzí mě to, super nákladňáku. Byl jsi falešně obviněn. Musíme chytit Krokomila. Jsem si jistá, že přijdeš na způsob, jak dokázat svoji nevinu. Musíme se proměnit a dostat se z vězení. Pěkný vrták. Super nákladňáku, teď si odtud můžeš provrtat cestu. A teď se vydej za Krokomilem. Nejprve bychom měli jet k tobě domů, tam byly stopy. Slyším nějaké zvuky. A jde to zezadu tvého domu. Rychle, super nákladňáku, použij SN3000, dřív než ti uteče. Dobrá volba, super nákladňáku. Slizové pistoli určitě neunikne. Mm-hmm.
super nákladňáku, ty jsi minul. Ujíždí nám pryč. To zvládneš, super nákladňáku. Zastav, Matildo, Bene, super nákladňák chytil opravdového zloděje. A tady je. Krokomil to na super nákladňáka nastražil. Krokomile, tvůj čas se naplnil. Bene, můžeš si vzít zpátky svá rajčata. Konečně jsi tam, kde patříš. Krokomile. Omlouváme se za omyl super nákladňáku. Skvělá práce. Podařilo se ti chytit opravdového zloděje. Jsou tu Velikonoce. Teda, to jsou krásná velikonoční vajíčka. No ne, Tom vynalezl kouzelný štětec. Teda, Tome, maluješ rychle. Možná až moc rychle. Super nákladňáku, ty tu schováváš vajíčka. Tomu v kouzelný štětec se vymknul kontrola. Tvoji kamarádi potřebují pomoc. Úplně se zbláznil. Tohle muselo bolet. Super nákladňáku, budeš se muset proměnit. Skvělá volba, super nákladňáku. Pavoučí síť nám chytání kouzelného štětce usnadní. Dobrá trefa. Ale ne, možná ne tak dobrá. Tamhle je. Tamhle dole, super nákladňáku. Máš ho na zádech, super nákladňáku. Hoď po něm pavoučí síť, super nákladňáku. Chytil jsi ho? Pozor na síť. Ty ses chytil do vlastní sítě. Krásná práce, super nákladňáku. Konečně si ho chytil. Super nákladňáku, použij SN 3000. Musíš ten štětec zastavit. Zmrazující paprsek ho zastaví jednou provždy. Ale ne, minul si ho. To zvládneš, super nákladňáku. Kouzelný štětec nám uniká pryč. Krásná práce, super nákladňáku. Super nákladňáku, ty jsi zachránil celé Velikonoce. Tome, myslím, že obyčejný štětec bude mnohem bezpečnější. Krásné Velikonoce všem. Dneska je den matek. Pečeš pro svou maminku dort?
Elza ti s tím pomůže. Pokračují v jízdě Berry. A teď zmáčkni tlačítko. Ale ne, mixer přestal fungovat. To jsou květiny ke dní matek? Berry bude potřebovat tvoji pomoc s večeří. Soustřeď se, super nákladňáku. Mixér nefunguje, super nákladňáku. Jak teď Berry upeče pro maminku dort? Musíš se přeměnit, super nákladňáku. Teda, drapák může fungovat jako mixér. A teď to těsto dáme do pece. Dort už se peče. Ne, Berry, ještě to není hotové. Nesahej na to, je to horké. Ale ne, dort. Teda, to bylo těsné. Ale teď je dort celý pomačkaný. Uklidni se, Berry. Musíme Berry mu udělat radost, aby dokázal mamince popřát. Super nákladňáku. Použij SN 3000. No jasně. Láskyplný paprsek Berry ho spraví. Fungovalo to. Super nákladňák má ještě jednu tajnou přísadu do dortu. Dort je konečně hotový. Mňam. Dobrá práce, Berry. Co pak je ta tajná přísada? No jasně, láska. Krásný svátek matek všem. Ahoj, Franku. Kam tak spěcháš? Matýka se mu, no vidíš. Aha, chápu. Kerry peče nový koláč. Aha, teda. Tak, proto tam všichni jedete. Dávej pozor. Jsi v pořádku, Franku? Já raději zavolám super nákladňáka. Karle. Tady jsi. Frank upadl. A leží uprostřed ulice. Musíme mu vyjet na pomoc.
Marie dneska upekla nový typ koláče a tak ho všichni chtěli ochutnat. Frank zrovna jel za Kerry, když v tom upadl. Potřebuje tvoji pomoc. Musíš se přeměnit. Pružinový nákladák. Paráda. Wow. Pojďme najít Franka. Teda, to je něco. Huhu, ty se předvádíš. Nezapomeň, že před sebou máš úkol. Tady. Super nákladák je tady, Franku. Neboj se. Co navrhuješ, super nákladáku? Že vrátíme Franka na kola za pomocí tvých super pružin. Slyšel jsi, Franku. Za chviličku budeš zpátky na čtyřech. Neboj se, Franku. Něco vymyslíme. Aha, tebe něco napadlo. No jasně, SN 3000. Co se tentokrát promění? Obří magnet. Perfektní. Studí to, Franku. Jsi připravený, Franku? Neboj se, jdeme na to. 3, 2, 1. Zase. 3, 2, 1. Funguje to. To bylo těsně. Doufám, že na nás zbyl kousek koláče. Ahoj, Kerry, že jsi nikdy neviděla pružinový nákladák. Zůstal tam kousek koláče pro naše kamarády. Teda Kerry, ten vypadá k nakousnutí. Díky moc. A na viděnou zase příště, kamarádi.